protože jsem chtěl, aby se o to začali víc lidi zajímat, protože dnešní generace už z té generace mobilů, počítačů, obchodních domů a ty lidi určité věci už úplně zapomněli. To, což bylo před 30, 20 lety úplně normální. No spíš se já ho budu ptát, na co jsou ty věci v balíčku v té KPZC na přežití. No, na něm já ho vlastně znám od malička z těch filmů, takže vím, že je to vynikající herec, inteligentní člověk, takže zajímalo by mě, jestli by ten kurz dal, aspoň tu jedničku. No, těším se na něj, cítím se v pohodě.